Prostřed Evropy, nepříliš početní, ale dostatečně svý, vnímavý pro proudy doby a přitom pochybovační. V zemi, kterou již František Palacký nazval mostem, dodejme, že nikoli mostem spojujícím, nejbrž tím, o něž silně usilují jako po výpadní bráně pro své výboje. V zemi, jež nepřestala být v dějinách nikdy považována za bohatou kořist, na křižovatce mocenských zájmů. To vše bylo dáno do výjimku českému národu. Mezi výrokem Kolínského kurfiřta z doby Stavovského povstání, že Habsburgové budou raději riskovat 20 až 40 letou válku, než by se vzdali Čech, a postojem sovětského vedení v roce 1968, dopustit, aby Československo vypadlo ze socialistického tábora, nemohou ani za cenu třetí světové války, se klene český osud posledních více než 300 let. Konflikt s těmi, kdo vztáhli ruku na české země, byl v klíčových okamžicích vždy vyhrocen do krajnosti a byl zároveň poznamenán krajně negativním postojem k české duchovní tvářnosti. Této úvaze se věnujeme stěžejním otázkám, které před Čechy vyvstaly v tomto století, jež patří bez zesporu k nejdramatičtějším jejich dějinách. Jakými konflikty, zisky a programy prošly Češi ve 20. století? Nejprve to byly statisíce hnané do světové války za zájmy dynastie, národu vždy vzdálené. Po jim skončení konec soustátí v němž prožili téměř 400 let spolu s jinými národy podunají i vzdálenějších oblastí a vznik samostatného státu. Po pouhých 20 letech Mnichov událost k níž nalezneme v evropských dějinách stěží nějakou paralelu. A hned na to německá okupace, směřující proti bytí samotného národa osvobození, jehož mocenské aspekty se jevily s postupem let stále výrazněji a zabřednutí do nové totality. Náběh na její humanizaci, přerušený v srpnu 1968 okupací s přátelenými armádami, rovněž událost mající sice v poválečné Evropě obdobu, jako třeba v Maďarsku roku 1956, ale s jinými parametry. A pak opět 20 let toho, co se nazývalo normalizací již tento termín je charakteristický. A pro co by bylo vhodnějších snad deset jiných výrazů, které opíšeme slovy návrat k zesílené totalitě a konečně listopad 1989 a počátek nikoli lehké cesty, pro něž se ujal pojem návrat do Evropy. Takové bylo v heslech české 20. století. České země prodělávaly od druhé poloviny 19. století rozvoj, který historik Jan Křen neváhal nazvat hospodářským zázrakem českým. Ten ovšem vytvářely oba národy, které Čechy, Moravu a Slezsko obývaly, to jest Češi i Němci. Co se týče jejich soužití, jistý imperativ je nutil hledat styčné body nejen v každodenním životě, ale i na poli hospodářském a politickém. Zde to však nejvíce jiskřilo. Přesnější by bylo říci, že se jednalo o společenství v skutku konfliktní. Český vzestup, a to nikoli pouze hospodářský, byl pozoruhodný. Koncem 18. století ještě hrstka vzdělanců pochybuje o jeho budoucí existenci. Po stu letech píše básník Josef Václav Sládek, jeden z plejády významných českých umělců, hrdé verše. Na své české skále byli jsme se věky, budem být se dále. O tom, že by tomu mohlo být jinak než li v rámci Rakouska, se dalo reálně uvažovat jen s dávkou fantazie. To se změnilo s vypuknutím světové války. Nebyla to první válka, v níž čeští mužové umírali za zájmy monarchie a Habsburgů. Od počátku však byla českou veřejností považována za konflikt jí cizí. Očití svědci poukazovali na rozdíl mezi nadšením, s nímž vítali mobilizaci rakouští Němci a lhostejností či stísněností českých rekrutů, a českého obyvatelstva vůbec. Všude se jevil až zarážející nezájem o válku a budoucí osudy státu, pravý dobový dokument. Svou úlohu přitom sehrávaly latentní slovanské sympatie, tím se pochopitelně mezera mezi Čechy a Němci v monarchii zvětšovala. Přispíval tu i celkový posun v myšlení těch druhých, stotožňujících se z válečnými cíly císařského Německa, směřujícími k německé střední Evropě, ke svazku Německa a Rakouska, v němž by monarchii očekával osud druhého německého státu, ovládaného Berlínem. Co horšího, demokratické svobody v Rakousku po vstupu do války zanikly. Platilo to i o parlamentu. Také osobní svobody byly podvázány a právě český národ tím byl postižen mimořádně silně. Emotivní svědek a kronikář této doby František Soukup je charakterizoval těmito slovy. Nastaly doby nejtemnějších denunciací a ničím neomezené libovůle. Byly vyneseny první rozsudky smrti. Odpor k válce a k Rakousku to jen posilovalo. Zvláštní kapitolu tvořilo chování českých vojáků na frontě. Velitelství je hodnotilo jako zbabilé a velezrádné. Jednalo se skutečně o zbabilost? Nikoliv. Byl to projev nechutí k válce, k umírání za Rakousko a nezřídka i sympatií k nepřátelské straně. Oboje korespondovalo s nadšeným rusofilstvím, jež se v zázemí projevovalo očekávání příchodu ruské armády. Tomáš Garik Masaryk vzpomíná, že prodavačky chystaly nejpěknější husy pro Rusy. Rozumí se v roce 1914. A na frontě přebíháním k Rusům, tam i onde čekalo toto nekritické rusofilství trpké vystřízlivění. Navzdory tomu to bylo Rusko, kde se vytváří v září roku 1914 první vojenská jednotka bojující na straně dohody. Česká družina. Bezprostředně ji následovala rota Nazdar ve Francii. O vnitřním rozchodu větší části české společnosti s Rakouskem nemůže být již od počátku války pochyb. Je také nesporné, že mocnářství vyvolání války ztratilo definitivně svůj hazon detal. Pochybovat o tom znamená, pochybovat o smyslu první světové války a o dějiných proudech ve středu Evropy vůbec. Nelze ale nezdůraznit úlohu, jakou sehrál Tomáš Garik Masaryk. Osobnost mimořádná nejen v měřítku českém, ale celoevropském. On vtiskl proti rakouskému odporu pevnou strukturu a proměnil jej v cílevědomý a pevně řízený odboj. Jeho politická stránka způsobila, že Češi vstoupili do světového politického povědomí a to velmi výrazně. Ještě roku 1915 psal Masaryk svému spolupracovníkovi Eduardu Benešovi. Čechové neznámí, jako Slovinci, i Chorvaté známější. Vystoupit rovná se nebát se a oběti. O tři roky později napsal italský poslanec AK po kongresu národů rakouska ureska v Římě. Češi dali nejvýznamnější iniciativu a příklad. Římský kongres neobsahuje nic menšího než definitivní zrušení Rakouska. A má přitom někdo právo triumfovat, jsou to Češi. Totež ještě s větším důrazem je nutné říci o vojenském odboji, který nakonec schromáždil desítky tisíc Čechů pod prapory dohodových armád, aby zároveň pod svými prapory bojovali za samostatný stát. V této souvislosti je symptomatická skutečnost, že odboj se hlásil k husickým tradicím. Bylo zcela v duchu Masarykových historických koncepcí, že o Husově výročním dnu v červenci 1915 prohlásil v Ženevě. Každý Čech znalý dějin svého národa musí se rozhodnout pro reformaci nebo pro protireformaci. Pro ideu českou nebo pro ideu rakouskou. Je však málo známé, že zakrátko po vypuknutí války, tedy už v létě 1914, byla v Petrohradě vydána výzva k zřízení českého husického pluku dobrovolníků jednalo se o zmíněnou českou družinu. A později vytvořené pluky v legiích nesly jména předních osobností husické doby. Také motiv odčinění Bílé hory je v zahraničním odboji živý. Považuji to za zajímavé a příznačné svědectví vědomí kontinuity navzdory dlouhé časové cézuře. Vystoupení legií v Rusku, jejich zasáhnutí do bojů v době, kdy se ruská fronta již začala hroutit a posléze jejich přístup k událostem za občanské války, ovládnutí magistrály a probojování si cesty domů. To byly události světového dosahu s podstatným vlivem na uznání samostatného státu ještě před koncem války. Vítězství dohody bylo doprovázeno rozpadem velkých států s bohatou národnostní mozaikou. Rakouska, Uherska, Turecka a Ruska. Kde ovšem bolševická revoluce vedla víceméně k obnově předválečného územního stavu a ke vzniku tzv. následnických států, mezi něž patřilo i Československo. Byl to, z hlediska českého, čin ohromného významu. Kontinuitní v dalším dějiném pohledu, diskontinuitní v užším časovém měřítku. Lze se domnívat, že je třeba přijmout Křenovu tezi, že státní samostatnost byla koncipována s odvahou v českých poměrech nebývalou. Opřená o západ a o celé nové mezinárodní společenství a založena především v míře, jež je u malého národa možná. Na vlastní samostatné aktivitě. Za zaznamenání stojí i výrok Josefa Pekaře, který označil obnovení samostatnosti Českého státu za poloviční zázrak. Je však nutné také konstatovat, že Masaryk byl přesvědčen, že můžeme být samostatní, zesílili v Evropě demokracie a snahy sociální. Velice důležitá podmínka, a to i pro futuro. 20 let existence Československa patří nesporně mezi významná česká aktiva tohoto století. Byl to stát demokratický, ale rovněž stát národnostní, jako ostatně i další nástupnické vítězné země. Kontinuitu tvořilo pokračující soužití s Němci, snaha jejich politické reprezentace o odtržení od vnitřních Čech a Moravy a vytvoření geopoliticky i hospodářsky nemožného Deutsch-Böhmen ovšem signalizovala, že toto soužití nebude snadné. Tomáš Garik Masaryk plným právem označil otázku německé menšiny za náš nejvážnější politický problém. Doklady jež to potvrzují, nalezneme po celou dobu jeho prezidentství. Byl vždy zastáncem reálného, nikoli nacionalistického přístupu k němu. V této souvislosti není možné nezmínit se o věci, která to dokresluje. Edvard Beneš, hlavní vyjednávač na mírové konferenci v roce 1919, neměl tehdy námitek, aby ryze německé okrajové výběžky Čech byly odstoupeny Německu. Velmoci však považovali tuto myšlenku za neúnosnou vzhledem k tomu, že Německo válku prohrálo. Ironií osudu to byly ty též mocnosti, které po 20 letech vyslovili souhlas s tím, aby Praze byly nadiktovány daleko nepříznivější územní ústupky. Novum tvořilo vytvoření jednoho státního celku se slovenskem a Karpatskem. Jestliže ve druhém případě šlo o připojení jednoho z nejzaostalějších koutů bývalé monarchie, symptomatická byla i skutečnost, že ho požadovali američtí rusíni, který ze soužití z Čechy všestraně profitoval. Situace slovenská se brzy jevila být složitější. I tady o výhodách, jež plynuli z existence Československa, nemůže být pochyb. Bezohledná maďarizace se zastavila a slovenský živel, prodělával značný rozmach. Odlišnost mentality a politických nároků části slovenské politické reprezentace, odmítající to, co nazývala českým paternalismem, vyvolávaly však pozvol na mraky na nebi, jež se zdálo být v roce 1918 úplně jasné. Budoucnost měla prokázat, budou-li se obě etnika přibližovat a v ústavě se mluvilo o národě československém, či nikoli. Posunutí jižní hranice ve východní části státu za čáru osídlenou Slováky a Rusíny zkomplikovalo národnostní mapu republiky. Menšiny ale měly zaručena všechna práva, což nebylo ve středovýchodní Evropě všude pravidlem. Architekti nového státu si byli vědomi šíře problémů, které se museli překonávat. Sám Masaryk, jehož zvolení do čela státu znamenalo z vnitřního i zahraničně politického hlediska přímo výhru, považoval za významný stabilizační faktor moment času. V době, kdy se zdála být existence státu bez problémů, se několikrát vyslovil v tom smyslu, že důležité bude vydržet 20, 30 nebo snad 50 let. Pak už by, podle jeho názoru, měla být stabilita republiky zajištěna. Ještě před skončením války však vyslovil myšlenku, vztahující se sice k současné situaci, ale jež zároveň byla jakýmsi varováním Evropě do budoucna. Buď demokracie nebo dynastický militarism. Buď bismarkism nebo politika rozumná a poctivá. Buď násilí nebo humanita. Buď hmota nebo duch. Mezinárodní vztahy v Nové Evropě však nebyly harmonické a Praha začala klást důraz na spojenecké svazky se zeměmi, se kterými spojovaly společné zájmy. Kromě tzv. malé dohody tu hrála prim Francie, Nezacházela ale bezvýhradná orientace nejdůslednějšího stoupence této politiky, ministra zahraničí Edvarda Beneše, až příliš daleko. Nebylo jistě naprosto v pořádku, že v Anglii je sklon dívat se na doktora Beneše jako na loutku francouzů. Propojení spojenství s Francií také na sovětský svaz, k němuž došlo roku 1935, působilo sice na první pohled jako diplomaticko-strategický úctyhodný čin, ale přecházelo optimisticky některá geopolitická úskalí a také ideologická. Nebuďme však vůči Benešovi nespravedliví. Bylo to rodící se nacistické nebezpečí, jež ovládalo mysli Evropanů a sovětský svaz byl chápán jako jeho přirozená protiváha. Více než to. Nikoli komunista Gide nazval v roce 1933 nacistický teror nejohavnější minulostí, zatímco sovětská společnost stělesnuje neomezený slib budoucnosti. Zajistit bezpečnost Československé republiky paktem s touto velmocí a za francouzského dohledu se nezdálo být něčím nepřijatelným. Naopak. Je skutečností, že vše to, co se seběhlo v druhé polovině 30. let, by připadalo každému reálně uvažujícímu politikovi nejen v době Versajské mírové smlouvy, ale ještě i v onom roku 1935 pouze jako zlá noční mura a československému ministru zahraničí dvojnásob. Pravda. Německá menšina v Sudetech dávala již tehdy najevo sympatie nacionalistickému hnutí Henleinovu. Ale kdo očekával, že do tří let se většina českých Němců, tak jako v roce 1918 či spíše ještě nesměřitelněji než tehdy, postaví proti republice a stane se v pravém slova smyslu pátou kolonou Třetí říše. Zajména však a především bylo možné si představit, že Francie spolu s Velkou Británií budou ustupovat před Hitlerem, ačkoliv ve hře byly jejich životní zájmy že se smíří s militarizací políní s pomocí frankovým postalcům ve Španělsku s anexí Rakouska a že Paříž vázná spojenectvím s Prahou bude tvrdě naléhat na Československo, aby vydalo své pohraničí Německu, včetně tamních skvělých opevnění. Že k tomu bude nutit Beneše, tehdy už hlavu státu, svého nejvěrnějšího politika v Evropě, za doprovodu takové pekelné a cynické kampaně, rozumí se, proti Československé, jaké v Paříži ještě nebylo jak se vyjádřil tehdejší velvyslanec Štefan Osuský. Této politice se dostalo výstižného přídomku appeasement, usměřování. Probíhala pod taktovkou Londýna a v jejím pozadí se rýsovala snaha o britsko-německý smír, stanovící jisté sféry zájmu. Česká otázka tak stanula v centru evropského dění. Na rozdíl od první světové války se Češi stali obětí velmocenské kalkulace s chladným dodatkem, že je to země, o které nic nevíme, jako vedl britský premiér Chamberlain. Na bedrech Edvarda Beneše spočívalo v září 1938 úžasně těžké rozhodnutí. A nedivme se, že ji to v jistém směru nalomilo. Jeho obavy, co by přinesla válka co do počtu malému národu, nad to válka bez spojenců, není možné bagatelizovat. Spojenectví, která budoval, se ocitla ve slepé uličce. Byl si dobře vědom toho, že bojovat s pomocí samotných sovětů by bylo vodou na mlín nacistické propagandy, prohlašující Československou republiku za letadlovou loď bolševismu. Ostatně i tato pomoc byla nejistá. Rozhodl se tedy ustoupit. Termín kapitulace není správný, protože armáda se stáhla i se zbraněmi z opevnění, která musela být opuštěna. Věřil, že nakonec musí dojít ke konfliktu evropských mocností s Německem. Jehož se republika, byť oklištěná, zúčastní. Podle slov Prokopa Drtiny řešil celou svízelnou situaci a rozhodoval se nejen jako československý nýbrž stále jako evropský státník. Jaké ale bylo kritérium skutečného evropanství? Politicky aktivní část národa byla jednoznačně pro odpor se zbraní v ruce. Jeho výsledky nelze předvídat. Je zde několik eventualit, několik neznámých. Pravděpodobnější je nicméně porážka a okupace českých zemí. K tomu prvnímu nedošlo, to druhé přišlo za necelého půl roku. Neměli jsme miliony mrtvých, jen miliony, které museli sklonit hlavu. Není nic těžšího, než položit na dějiné váhy tyto dvě položky a soudit. Jasnozřiví pozorovatelé mezinárodní scény ovšem tušili, že Mnichov je pouhou zastávkou na Hitlerově cestě k panství nad Evropou. Dilema, o které mluvil Masaryk za první světové války, a ještě bylo citováno, násilí nebo humanita, se otočilo směrem, jenž byl po vítězství demokracií v roce 1918 nepředvídatelný. Co se týče hodnocení první republiky, vraťme se ještě jednou ke křenovým úvahám. Praví v nich velmi výstižně, že Masarykovské Československo bylo vrcholným produktem a projevem nového moderního čestství, jež se vytvořilo v 19. a na počátku 20. století tím horší byla národní frustrace, která Mnichov doprovázela, a to tím spíše, že odtržení pohraničí lze označit zajev, jaký neměl v historii Českého státu obdoby, za diskontinuitu téměř neúnosnou. Takzvaná druhá republika nebyla státem, který by zcela popřel demokracii. V nejednom ohledu je ale nutné v ní spatřovat negaci Masarykovské republiky. Zahraničně politicky vítěz vlky Vnitropoliticky odsuzovat hrad také za jeho zahraniční politiku. A hledat zcela jiné hodnoty, než uznávala a hlásala duchovní elita prvorepublikánská. Tak lze stručně charakterizovat směr nastoupený jistými pravicovými kruhy, jejichž hlasitost nebyla však úměrná jejich početnosti. Skutečnost, že tyto kruhy nespatřovaly příčinu zla, jež postihlo stát ve vlcích, kteří se na něj ze všech stran vrhli, ale v první republice samotné neznamenala, že neexistovala početná vrstva uvažující zcela jinak. Na článek, který přineslo koncem listopadu 1938 večerní české slovo, podle něhož bolest ženy lidi k nesmyslnému a neplodnému desperáctví, odpověděl legionářský čin takto. Právě naopak, lid je smutný, protože byl zrazen, ale není zlomen. Důvodů ke smutku bylo ovšem dost. Nejzávažnější tkvěl v nejistotě nad dalším vývojem událostí uvnitř státu. Sem patřil mimo jiné vztah česko-slovenský, i co do problémů zahraničně politických. V jednom ohledu bylo mnichovské trauma velmi silné. Jednalo se o poměr k bývalým oporám republiky v zahraničí. Dobře to vyjádřil František Halas ve své slavné básni. Zvoní, zvoní, zrady zvon, zrady zvon. Čí ruce ho rozdupali. Francie sladká, hrdý Albion. A my jsme je milovali. Po nich zůstalo v českých myslích velké vákuum. 15. března 1939 zmrzačená republika zanikla německou okupací. Hitler věren své zásadě rozvracet své oběti zevnitř donutil den předtím vůdčího představitele Slováků Josefa Tysa k vyhlášení samostatného slovenského štátu. Jestliže už od podzimu 1938 se mezi oběma blízkými národy projevovaly politické diference, nyní se od sebe vzdálely nepoměrně více subjektivní prožitky i objektivní situace, ve které se Slováci ocitli, byly podstatně odlišné od osudů obyvatel tzv. protektorátu. Co se týče zpětného hodnocení období společného státu z Čechy, prosazoval se názor podporovaný oficiálními místy v Bratislavě, že sokolové, četníci, profesoři, radové šířili na Slovensku svou pokrokovou ateistickou kulturu ten nebylo radno ani tehdy, ani později podceňovat. Úvahy, jaké by byly další osudy vazalského Československa, kdyby se Hitler nerozhodl je zlikvidovat, ponechme stranou. 15. březen je den, jenž lze považovat za nejhlubší diskontinuitu českých dějin. Jeho následky tomu odpovídali. Na jedné straně musely být českýma rukama prováděny příkazy okupační zprávy, tvrdě postihující zájmy českého obyvatelstva, od vypuknutí světové války k tomu přibylo zatýkání a teror. A naproti tomu existovala možnost pokusit se okupanty brzdit či pracovat ve skutečnosti proti nim. To byl případ například generála Eliáše, ministerského předsedy později popraveného nacisty v Kobylisích. Ale byli tu i nejposlušnější z poslušných, jako například bývalý plukovník Emanuel Moravec, který vsadil spolu s jinými na vítězství Velkoněmecka a soptil proti všem. Dož neuznávali jeho poddanskou logiku. Protiváhou kolaboraci byl odboj. První organizace vznikaly už na jaře 1939. Je potřeba říci, že v určitých kruzích důstojnictva existovalo přímo palčivé přání odčinit 30. září a 15. březen. Konspirace však neodpovídala tak důkladnému protivníkovi, jakým bylo Gestapo. První garnitura odbojových skupin byla likvidována již na jaře 1940. Je nicméně hodné obdivu, že ji i hned vystřídali noví lidé. V první polovině okupace bylo české hnutí odporu na vysoké úrovni. Nezapomeňme, že protektorát trval déle než 6 let. Dostalo se mu ovšem tragických ran, při nichž vykrvácel, než to není považováno za lákavý slovní obrat. Výkvět národa. Po zabití Heidricha, což byl odbojový čin, jaký neměl v této době uprostřed nacistických úspěchů roku 1942 nikde obdoby, nastala skutečná krvavá lázeň. Heidrichova smrt pomohla upevnit postavení exilové vlády, která se ovšem mohla již předtím pišnit mimořádně cenými zprávami, dodávanými zpravodajci v protektorátu. Odboj ale utrpěl nenapravitelně. V červnu 1940 sděluje vedoucí odbojový pracovník Pešl do Londýna, že vitální a morální síla národa je prostě imponující. Stěží by to bylo možné opakovat o dva, tři roky později. O zničení odboje však mluvit nelze. Rok 1944 a jaro 1945 to předvedli velmi výrazně. Partizánské oddíly, řízené ovšem většinou Rusy, jejich riskantní podpora, vytváření nových ilegálních center a konečně povstání v řadě míst Čech a Moravy, pražské, bylo ovšem nejdramatičtější. Co se týče hodnocení odboje, zastavme se u dvou pohledů. Palivec sám účastník ilegální činnosti píše, že v ten čas evropského strachu a mrazení dorostl náš národ své úplnosti, své souhrnosti. Historik Tesař praví, že úvahou o odboji vystupujeme již z marazmu českých kapitulací, neboť zde je ta síla, která se s nimi vyrovnala, poněvadž je překonala bojovým činem a zde je to světlo v temnotách okupačních dějin. V obou případech vnímáme zvláštní patos autorů. K rekapitulaci druhé světové války náleží ještě dodat, že tu byl znovu zahraniční odboj. Účast v něm znamenala mnohem větší nebezpečí než v odboji prvním. Exilová vláda a kromě toho, a na to se u nás zapomíná, že na rozdíl od některých jiných evropských národů se Češi nemuseli vyrovnávat s otázkou viny na hrůzách, jež se páchali všude, kde zavlál prapor s hákovým křížem. Rok 1945. To byla velká euforie odvěký nepřítel na hlavu poražen, návrat prezidenta Beneše a vlády složené z představitelů obou částí emigrace, budování státu bez německé menšiny, pevná zahraniční opora v Sovětském svazu a tak dále a tak podobně. Je to zase básník, který vystihuje tuto atmosféru nejpřesněji. Josef Hora. Dyni světlí, osvoboditelé, dělníci teplých přístřeší. Zas rudá krev nám proudí v těle. Zase jsme Staline Beneši. Tato báseň byla možná napsána právě toho dne, kdy Stalin hodnotil pražské povstání těmito slovy. Co je to za povstání? Nějací dva hlupáci dostali strach. Nechali se oklamat buržoazí. Je to zkratce je obsaženo vlastně vše. Demokratické síly chápaly novou republiku jako kontinuitu s republikou předválečnou. Stělesňovali i prezident Beneš. Pro něho osobně byl návrat triumfem. Byl jediný z politických představitelů této části Evropy, který je mohl uskutečnit. Uvědomoval si pochopitelně obtíž, jež stojí před ním. Věřil však, že Stalin jej bude tolerovat a že bude možná jakási střední cesta mezi východem a západem. Výborně vystihují Benešův postoj tato slova se září roku 1945. Jsme spojenci Rusů a zůstaneme jimi. Nyní jsou našimi sousedy a tím, že máme Němce za sousedy na druhé straně. Myslím, že je nutné, abychom se rozhodli mezi nimi. Naproti tomu máme deset století kulturních a jiných vztahů se Západem. Musíme porozumět doby a situaci. Jestliže neuděláme rozumné věci mezi oběma systémy, přemůže nás to. Ano. Prezident pochopil složitost doby. K tomu, aby se podařilo ji zvládnout, by bylo potřeba mimořádné síly, a je otázkou, zda by za daného rozložení sil zvládla i osobnost mnohem charismatičtější než byl on. Neboť vše, co se odehrávalo v roce 1945 a po něm, mělo skutečně revoluční charakter, nesouměřitelný s rokem 1918. Pozice pravice byly otřeseny, tón udávala levice, a to zcela nekompromisně. Slib spravedlnější společnosti, jež by odstranila bídu a chudobu působil po válce právě v českých zemích z důvodu, které není možné rozebírat velmi přitažlivě. Mělo to ovšem svůj rub. Dospěli jsme tak k fenoménu, jenž sehrál ve 20. století v historii této země mimořádnou úlohu, to jest ke komunistické straně. Vylíčit její dějiny bude jednou záslužným úkolem naší historické vědy. Zde se umezme na konstatování, že více než 40 let vládla v této zemi že v letech 1945 až 1948 to byla jedna z nejpočetnějších komunistických stran kontinentu a v poměru k počtu obyvatel vůbec nejsilnější. Že měla mimořádné pozice mezi dělnictvem i inteligencí, že její skladba byla zvláštní mixáží lidí idealistických, konjunkturálních, prostých pracujících i postav jakoby vystřižených z dostojevského běsů a bezcharakterních šplhounů s čím dále tím větším procentem oportunistů, že za dobu své existence, to jest od roku 1921, prošla mnoha výkyvy, přičemž základní tendence jejího vedení tkvěla v přizpůsobování se příkazům Moskvy. Zdá se, že tato poslušnost hned po válce byla daleko intenzivnější než u obou stran ze stejného soudku, to jest jugoslávské a polské, tedy dalších dvou vítězných států. Klementu Gottwaldovi nakonec nepomohlo ani největší zaklínadlo heslo se Sovětským svazem na věčné časy, před obětováním svých blízkých spolupracovníků ve velkém monstr procesu v roce 1952, čímž vyvrcholila jeho degradace politická i lidská. Nazíralo-li se na Beneš jako na francouzskou loutku, jak by měl být nazván on? A tak následuje po obou svých předchůdcích jako tragická postava českých dějin, ovšem v odlišné rovině. Postoj komunistů k Sovětskému svazu byl však pouze v extrémní poloze vztahem, jaký zastávala celá politická reprezentace po osvobození. A ten zobrazoval zase postoj široké veřejnosti ke slovanskému obru na východě. Spojenectví s ním, jako kdysi s Francií, bylo prostě podmínkou, bez níž nelze. Únor 1948 přišel právě včas, aby zachránil komunistům jejich pozice, vydobité v poválečné revoluční vlně. Západ již dříve rezignoval na to, pokusit se vytvořit z Československa jakousi nárazníkovou zónu, zatímco Sovětský svaz se plně postavil za Gotwalda. Benešovo přesvědčení, že se podaří demokracii v zemi udržet, se ukázalo být postavené na písku. Mocenské nástroje mu chyběly. Stát se ocitl na 40 let v sovětském bloku. Vraťme se ale ještě krátce k předchozímu období, kdy se řešily dva důležité problémy. Jednalo se o vztah ke Slovensku, který měl zpočátku rysy široké autonomie, o níž bratislavská reprezentace před válkou usilovala. Otázka se zdála být vyřešena. Druhým, pro Čechy ještě podstatnějším problémem byla německá otázka. Ta nalezla radikální řešení, prosazované již za války domácím odbojem. Jejich odsun do Německa. Sudečtí Němci byli považováni pro svůj zavile protičeský postoj před válkou i za své zapojení do nacistických služeb za okupace. Mimochodem, jejich čelní představitel K.H. Frank se hrál roli jakéhosi místodržitele v protektorátu za větev, kterou je nutné od českého těla odříznout. Zásady jimiž se odsun řídil, nevycházely z kolektivní viny této menšiny. Praxe, zejména bezprostředně po válce, byla však nemilosrdnější. Je třeba odsoudit že Němci, kteří zůstali a těch bylo kolem 100 tisíc, byli zbaveni menšinových práv. Hustota obyvatelstva v pohraničí někde poklesla, stejně jako jeho specifická váha v ekonomice státu. Schudlo, přestalo ale být jeho achilovou patou. Po únoru 1948 se rozjíždí velký tah diskontinuity s předchozími desetiletími. Neméně důležité bylo, že Československo se ocitlo ve společenství zemí na odlišné hospodářské i mentální úrovni. Teorie vyrovnávání této úrovně stanovená v Moskvě znamenala fakticky přizpůsobování se těmto zemím a vydatnou pomoc od bohatšího Československa. Úder zasazený politickým odpůrcům všech odstínů byl nemilosrdný. Počet odsouzených z let 1948 až 1960 dosáhl 200 tisíc osob. Lze hovořit o nové bolševizaci země. Tento kurz, prosazovaný bez ohledu na tradice, zejména počátkem 50. let, vedl k uplatňování totalitních praktik v této zemi dosud neznámých. Masarykova teze Ježíš, ne Cézar, jako smysl našich dějin se obrací ve svůj opak. S tím dodatkem, že Cézar měl své sídlo mimo tuto zemi. Masaryk a První republika byly ostatně úplně zatraceni. Zavládl nesmírně zúžený pohled na minulost. Od konce 50. let se však objevují závažná úskalí tzv. budování socialismu ve sféře ekonomické a také psychologické. Železná opona mezi republikou a jejími západními sousedy začíná být pozvolna prostupná. Ukazuje se, kam se dostaly po válce kapitalistické státy a jak vykonstruovaná byla teze o jejich úpačku a o všeobecné krizi kapitalistické soustavy. Také poznání skutečného života ve vzorovém Sovětském svazu nelze nazvat jinak než jako důkladné vystřízlivění, hlavně jeho nekritických stoupenců z poválečné doby. Tyto posuny ve společnosti se nemohly vyhnout ani komunistické straně, v níž vyrůstá a nabývá na síle křídlo kriticky zaměřené k dosavadní praxi. Všechny problémy posledních 20 let, ke kterým přibyl i vztah československý, jenž se opět ukázal jako nedořešený, vypluli na povrch v roce 1968. Vedle snah přijít k budování socialismu s lidskou tváří, které vzbudili v Evropě ohromné sympatie k Československu, bylo zvlášť pozoruhodné vědomí kontinuity s předkomunistickou érou, které se objevovalo od jara 1968 a jež vyvřelo přímo s elementární silou při srpnovém vpádu spojenců. Edvard Beneš měl nepochybně pravdu, když v roce 1945 zamišleně konstatoval, nyní se Československo vrhá lačně na vše, co přichází z východu. Ano, mnoho věcí se u nás změnilo, ale my zůstáváme týmiž, jimiž jsme byli. Pražské jaro a celý rok 1968 i celý následující rok tvoří významný moment českých dějin, svým důrazem na morální aspekty. Nikoli bez významu je skutečnost, že reformátoři v KSČ hovoří o obrodě socialismu, na snahu rehabilitovat se jako evropský národ, který není pouhým sovětským satelitem. Je asi zákonité, že tento pokus skončil frustrací zájmy bloku, to je zájmy Sovětského svazu, nedovolili takové odtržení se od ideologických pravd, určovaných Moskvou a od pojetí svrchovanosti s velmi omezeným dosahem. Kam by vývoj nastoupený v lednu 1968 dospěl, lze se ovšem pouze dohadovat. Společnost se bránila náporu normalizátorů ještě více než rok. Koncem roku 1969 nastává tragický zlom. Vítězství těch, kteří se nic nenaučili, a nic nezapomněli. Pro ty, kdo se exponovali v předchozím období a nebo s ním projevovali sympatie, nastal čas postihů, zavládla deprese. Komunistickou stranu opustilo v letech 1968 až 70 téměř půl milionu lidí. To byl hluboký zářez do těla vládnoucí složky společnosti. Podle odhadu historika směřoval přímý postih a zvýšené omezování občanských práv téměř proti pětině obyvatelstva aroganci moci odpovídala lhostejnost lidí, jak řekl francouzský novinář René počátkem 70. let. Režim posunuje obyvatelstvo k nejtotálnější depolitizaci. V tomto režimu se měnilo masarykovské nebát se a nekrást ve svůj opak. Důsledkem toho byla morální devolvace hodnot. Prezident Havel varovně upozorňoval na počátku druhé dekády normalizační éry. Vážně rozrušena je však mravní konzistence československé společnosti, tedy základna etická. Tento zásah do lidských duší musel zanechat hluboké stopy. Situace v českých zemích byla opět znatelně horší než na Slovensku. Ostatně v čele státu se objevil čelný tvrdý funkcionář pokvětnové KSS Gustav Husák. Nový důvod pro růst distance mezi Čechy a Slováky. Jestliže po roce 1948 nekomunistická většina ve východní části státu pocitovala komunistický převrat jako dílo Čechů, nyní zaplňovaly mezery po vyčištěných v pražských úřadovnách přemnozí Slováci. Českou veřejností po lednu 1968 nadšeně přijímaný Alexander Dubček, další nešťastná postava československých dějin, patřil ovšem mezi padlé veličiny. Novým jevem ve společnosti byl dizent, jehož početnost ovšem zdaleka neodpovídala procentu tak či onak postižených lidí. Politický tlak v Československu a zejména v českých zemích byl přitom nesouměřitelný s jinými zeměmi bloku. V dizentu existoval silný morální náboj, avšak někteří jeho představitelé dospěli k příliš kritickým názorům na českou historii za poslední půl století. Nejtypičtějším příkladem mohou sloužit úvahy autorů kryjících se pseudonymem Podiven, jež seriózní čeští historici zcela odmítli. Místo racionální kritiky přicházelo sebebičování. Odsunem Němců jsme se vyhnali z Evropy. Kliment. Česká předposranost, jedna z nejtypičtějších národních vlastností. Oharský. Proč odboj 1939 až 1945? Severa. A tak dále, a tak podobně. Listopadový zvrat v roce 1989 a události, které následovaly, což bylo vše nemyslitelné bez pohybu, do něhož se dostala celá středovýchodní Evropa a především Sovětský svaz, uvolňující svazky s blokem, který toto uvolnění nepřežil, by bylo předčasné hodnotit a rozebírat. Omezme se na tato konstatování. Jejich leitmotivem bylo a je i nadále heslo zpět do Evropy tedy snaha o návrat k potrhané kontinuitě. A za druhé, nejednalo se o revoluci, nýbrž o demokratickou kontrarevoluci. Jež smetla schátralý systém, zrozený kdysi po válce v autentické revoluční době. Nakonec se pokusme o několik závěrů. Především tedy. Masarykovo přání, aby stát vydržel 20 až 50 let, se splnilo, i když nikoli tak, jak si on přál. Změny, jimiž prošel, včetně jednoho zániku a konečně i rozpadu na dvě části, to je až příliš na celé století. Národ tyto peripety je nezbytně poznamenali. Vážné a bolestné jsou ztráty, které země utrpěla. Dvojí či trojí emigrace Ježí ochudila o sta tisíce osob, kromě obětí obou válek. Z historického pohledu stojí za pozornost střídání období nezdarů a úpadku s obdobími vzmachu. Tato skutečnost ovšem souvisela s celoevropským vývojem. Za hlavní slabinu je nutné považovat český přístup k problému spojenectví, závislost na spojenci. To je ovšem otázka, která by zasloužila speciální studii. Základní tendenci pak lze spatřovat ve snaze, někdy spíše podvědomé, udržet krok s ostatní Evropou, to jest evropskými zeměmi na západ od českého státu. A to lze považovat za nejpozitivnější rys českých dějin 20. století.